tři jednoduché otázky a prosím, můžete na ně odpovědět ano, abyste to ano zřetelně řekli. Přijímáte Ježíše Krista jako svého osobního spasitele a pána a toužíte prožívat svůj život ve spásném vztahu s ním? Přijímáte učení Bible tak, jak je vyjádřeno v základních článcích víry Církve adventistů sedmého dne a zavazujete se, že z Boží milosti budete žít v souladu s tímto učením? Zavřu to opět biblickým textem ze Pistoli Židům 4.14, kde je napsáno: protože máme mocného velekněze, který vstoupil až před Boží tvář, Ježíše Syna Božího, držme se toho, kdo na vás. Náš mocný nebeský Pane, přicházíme k tobě v tuto zvláštní vzácnou chvíli a děkujeme ti za to, že stále jsme svědky tvé moci, tvého působení, že se lidé rozhodují a chtějí se stát tvými dětmi. Děkujeme ti i za rozhodnutí Jirky a prosíme, aby si mu dal síly, aby si ho provázel svým svatým duchem každou chvíli jeho života. Milí bratře Jiří, ve jménu Ježíše Krista, a na příkaz Pána Ježíše křtím tě ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Náš nebeský Pane, děkujeme ti za Anitu a za její rozhodnutí. Děkujeme ti za to, že jsi ji našel v tomto světě a že jsi tě mohla zamilovat. Děkujeme ti, Pane, za to, že se rozhodla se ti odevzdat celým svým srdcem, tebe následovat, pro tebe žít, pro tebe pracovat. Děkujeme ti za tuto vzácnou chvíli, kterou můžeme prožívat společně s ní. Milá sestro Anito, ve jménu Ježíše Krista a na příkaz Pána Ježíše, křtím tě ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Yeah.
Náš nebeský Otče, my ti děkujeme za mladé lidi, kteří se rozhodují jít za tebou. Protože před nimi je kus života, oni mají spoustu elánu, spoustu síly a ty si je můžeš použít ve svém díle záchrany hynoucích lidí. Prosíme tě i za Ondru, aby jsi ho použil. Aby se mohl stát mocným svědkem, mocným nástrojem ve tvých rukou. Milý Ondro, na příkaz Pána Ježíše Krista a v jeho jménu tě křtím ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen.